Dobrý den, vítáme vás na tradičním dni otevřených dveří na Velkopavlovickém gymnáziu a nyní se pojďme podívat dovnitř. Nyní jsou ty dny, kdy žáci 9. ročníků základních škol se spolu se svými rodiči rozhlíží po budoucí střední škole. I dveře Velkopavlovického gymnázia se 1. listopadovou sobotu otevřely do kořán. Máme dneska tradiční podzimní den otevřených dveří, je 4. listopadu. Pozvali jsme jednak uchazeče o studium z řad studentů 9. tříd, tak samozřejmě z řad 5. ročníků základních škol. Dnešní program je v podstatě postavený právě pro nich, je to formou takových pracovních dílen, kdy jeme chceme seznámit jednak s prostředím školy a jednak mají možnost si vyzkoušet, dejme tomu, testy na nečistost z českého jazyka, z matematiky, mají možnost si vyrobit některý výrobek, jako je placku, jako na památku, že na naši školu navštívili, mohou se podívat po nabídce předmětů, které vyučujeme a určitě mají jedinečnou možnost si školu prohlédnout. Pro zpestření programu je potom připravena vlastně školní kavárnička, kdy mohou posedět jak rodiče, tak naši budoucí uchazeči a mají možnost poslouchat i naši cymbalovou muziku Palička. Jakou kapacitu studentů má vaše škola? Tak naše škola má schválenou kapacitu 360 studentů. Pro příští školní rok 24-25 budeme přijímat 30 studentů pro 8leté studium a 30 studentů pro 4letý obor. A tak jsme se s panem ředitelem gymnázia Vlastimilem Kropáčem vydali do některých tříd. Jako první jsme navštívili jednu novinku, kterou gymnázium má. Momentálně se nacházíme v nové učebně, kterou nazýváme multimediální. Je to učebna, kterou jsme pořídili s prostředkou regionálního operačního programu za výrazné pomoci našeho zřizovatele. A je to učebna, která je určená jednak na výuku jak přírodovědných předmětů, jazyků, a momentálně vidíte, že studenti tady pracují na robotech, skládají vlastně roboty, učí se vlastně základy programování v jazyku, který se učí jako Scratch a je to vlastně součástí nových stavebnic, které jsme také pořídili právě pro rozvíjení oblasti v informatičních technologií. Technická a moderní vybavenost gymnázia je velkou devízou školy, kterou zejména chlapci ocení. Škola však velmi vyniká v nabídce jazyků a také jejich vysokou úrovní. Naše škola je především zaměřena na všeobecné vzdělání, jak ve 4letém, tak 8letém studiu. A přidanou hodnotou určitě jsou jazyky, které v podstatě vyučujeme. Prvním jazykem je jazyk anglický, což je většina studentů si tento jazyk volí. A samozřejmě povinností je v podstatě volba i druhého cizího jazyka. Těm jazykům, které volíme jako druhý cizí jazyk, patří jazyk španělský, jazyk německý a jazyk ruský. O výuku těchto předmětů vůbec v jazyku je poměrně velký zájem z řad studentů a především proto, že sami mají zájem třeba o skládání některých zkoušek. Vy jste i zmínil, že vaše škola má vysoké hodnocení, co se týká vlastně jazykových dovedností. Můžete ho představit, co to je za hodnocení? Tak je to hodnocení, které v podstatě provádí Česká školní inspekce, která vlastně v minulém školním roce, respektive v lednu letošního roku, hodnotila úroveň vzdělávání na naší škole a právě tuto oblast hodnotila jako velmi pozitivní, snad úrovní. Jakou speciální spolupráci má vaše škola? Naše škola spolupracuje s několika institucemi a mezi nimi je i jazyková škola Park. Ta má oprávnění k mezinárodním cambridgeským zkouškám a má také oprávnění studenty připravovat. My jako partnerská škola máme spoustu výhod. Mezi nimi jsou třeba zvýhodněné ceny pro naše studenty, mezi nimi jsou také možnosti zvolit si partnera na ústní zkoušku. Naši studenti dlouhodobě dosahují vynikajících výsledků, které by v letošním školním roce se zúčastnilo těchto zkoušek 15 studentů a dosáhli mimořádných výsledků podle společného evropského referenčního rámce C1 a C2. C2 je úroveň rodilý mluvčí. Tyto zkoušky jsou nejrozšířenější a nejuznávanější jazykové zkoušky na celém světě, dá se říci, a opravňují naše studenty k několika věcem. A to například k žádosti o uznání školní části maturitní zkoušky, dále také zvýhodnění v přijímacích řízení na univerzity, v Erasmus programech a spoustu dalších výhod. Škola myslí také na umělecky zaměřené studenty a k dispozici má i učebnu například výtvarných činností. Nyní jsme v ateliéru výtvarné výchovy. Výtvarná výchova se učí na malém gymplu i na velkém. Na velkém je to teda volitelný předmět, když si volí mezi výtvarkou a hudebkou.
No a dětská, tak jak tady můžete kolem vidět, tak se rozvíjí si talent malování, kreslení. Máme tady i lis na suchou jehlu a na linorit, takže i tyto techniky děláme. Dále děláme prostorové věci, znamená třeba si alobalu, skrabiček, takže recyklujeme. A další, co tady třeba děcka si můžou tvořit i občas svého kreativního, co chtějí. Třeba s většíma dětskama teď děláme grafity. Kromě toho všeho na nás dýchla opravdu velmi příjemná a rodinná atmosféra. Určitě vás také zajímá, jak se na škole cítí současní studenti. My jsme malá škola, tak jsem strašně ráda za přístup učitelů. Hodně s námi komunikují, máme tady velké možnosti, například tady máme i paní psycholožku, která nám vždycky se vším pomůže, takže za to jsme si myslím, že velmi rádi. Já bych určitě chtěla zmínit jako Erasmus, že nám naše škola umožňuje vyjet do zahraničí, takže to si myslím, že se hodně studentům líbí, takže to bych taky určitě ráda zmínila. A mně se asi nejvíc líbí variabilita, protože vlastně od třetího ročníku si můžete navolit semináře podle toho, co vlastně chcete studovat v budoucnosti a myslím si, že na vysokou školu nás tady velmi dobře připraví. Saši, ty jsi zástupce sekundy, takže co se ti tady na škole nejvíce líbí? Celá škola, je to tady nádherný, je to tady super, super učitelé, celkově prostředí, super přístup. Kromě současných studentů jsme vyspovídali také nové zájemce o studium. My jsme teď přešli do auly, kde vlastně máme takovou kavárničku a kde jsou i noví zájemci o studium. A já se tady zeptám maminky, co od školy očekáváte? Dobrý den, syn se zajímá o fyziku a biologii, takže bych chtěl posléze studovat na vysoké škole, tak od školy očekáváme přípravu a zaujala nás rodinná atmosféra, že je to takové menší gymnázium a rodinnější přístup. Já očekávám jako taky tu přípravu na vysokou, já bychom chtěli jít jako na zubaře, takže mě se tady hodně líbila ta, jak tady měli tu chemii, přírodu, biologii a taky ta atmosféra tady by jako, všichni jsou tady jako i přátelští a tak. Pokud jste dnešní den otevřených dveří tady u nás na gymnáziu prošvihli, nezoufejte, 10. ledna 2024 vás tu budeme čekat opět od 13 do 17 hodin. Těšíme se na vás. Tady na mástří rožky, od tady nůžtí rožky. Tady na mástří rožky, pod tady nůžtí rožky.